Tak z začátku to utkání bylo spíš opatrnější z obou stran. Já si myslím, že my jsme tam měli docela dobrou přesilovku. Na konci té přesilovky jsme vlastně inkasovali na 1-0. Pak v té druhé třetině jsme zase udělali chybu, vodilo nám to tam a doražený puk 2-0. V té třetí třetině tam už Kladno hrálo v pohodě a vlastně k čemu nás skoro nepustilo a my prostě ta naše produktivita je žalostná a bez gólu se prostě vyhrávat nedá. No to je. Tak to je. Tak logicky, protože to je utkání vlastně o 6 bodů mužstva, který se snaží dostat do desítky, takže logicky z toho vyplývá, že to utkání bylo opatrný, že nikdo nechtěl udělat chybu. My jsme upozorňovali hráče na to, že musíme být perfektní dozadu, že nesmíme dovolit, aby hosté šli do vedení, protože pak bychom to utkání těžko otáčeli, což se nám povedlo. Dali jsme góla na 1-0 v momentě, kdy je to pro soupeře po přesilové hře hodně bolestný. A pak si myslím, že jsme měli trošku víc štěstí v druhé třetině, kterou jsme neodehráli dobře, tam jsme byli nedůrazní v osobních soubojích, odskakovali nám kotouče, přesto jsme dokázali dát na 2-0 s trošku ze štěstím a ta poslední třetina, zase chtěli jsme hrát dobře defenzívu, pomoct Chábičovi k tomu, aby měl první nulu v sezóně, což se nám povedlo, ale řekl bych, že paradoxně nám nejvíc pomohl, možná ani ne tak ten třetí gól, jako ta ubráněná přesilovka 5-3. Kdo ten dnešní zápas hodně ovlivnil v pozitivním a dá se říct, že dost rozhod byla třetí lajna. Dubák, Hlaváč. Já se chci zeptat právě na ten gól Honzy, zaprvé, že šel s Majeským naplno a hlavně tu druhou, to vypadalo, že z geometrie měl asi jedničku. No, to se musí zeptat jeho, jestli měl jedničku nebo jestli propadal, ale sehrál to perfektně. Myslíš si, že právě ten on zase teď už dostává do toho, s čím vlastně, s jakým očekáváním jsem přicházel? Já nevím, s jakým očekáváním přicházel on, ale já si myslím, že teď jeho výkony jdou nahoru, že to musí vidět, nebo bej vidět z tribuny, že to musí vidět fanoušci. Já si myslím, že tu jednu lajnu nám to zvednul a bude nám dělat jednu lajnu to, co od něj čekáme.